zbavilo velice velké ekonomické zátěže a ve městě se realizovala významná investiční akce, kdy byla provedena rekonstrukce teplovodů ve Vajzovo ulici, kde obyvatelé dostávají od letošního jara kvalitní teplou vodu, jak co se týče teploty, tak i co se týče kvality vody, že ta voda je čistá. V letošním roce a v příštím roce by měla být dokončena rekonstrukce teplovodů v ulici Mírové a v ulici Slovenského národního povstání. Tím bychom měli vlastně mít zrekonstruovaný veškerý teplovodní řád a obyvatelé by měli být zásobováni teplou vodou, jak na topení, tak i užitkovou, bez významných problémů. To navýšení je ceny za teplo je způsobeno i zvýšením ceny vstupů, kdy cena dřevní štěpky se zvedla řádově o 10 až 15% a poté, co po větrné smršti Kyril ty ceny dřevní štěpky klesly dolů, tak se opět vrátily na tu cenu přes 300 korun za prostorový metr, takže i tahle ta cena se promítla do toho navýšení. Jednali jsme s provozovatelem tohoto tepelného hospodářství tak, aby to navýšení bylo únosné pro obyvatele, abychom nepřistupovali k nějakému drastickému navyšování a do budoucna chceme tuto cenu udržet a máme připravena i některá další opatření, která by měla do budoucna zajistit dodávku kvalitní, teplé, užitkové vody pro obyvatele v cenových relacích, které budou pro obyvatele příznivé. V září 2010 bude zahájena výuka Vimperské základní umělecké školy v prostorách střední školy Vimperk v Nerudově ulici. V současné době probíhá rekonstrukce stávajících prostor střední školy na jednotlivé učebny a koncertní sály, tak aby co nejlépe vyhovovaly požadavkům pro výuku hudebních oborů. O stěhování základní umělecké školy jsme si povídali s jejím ředitelem Pavlem Vališem. Základní umělecká škola Vimperk se chystá v letošním roce stěhovat do nových prostor. Nové prostory právě vznikají přestavbou bývalého okresního stavebního podniku a jedná se o prostory, které využívá a má ve správě střední škola Vimperk. Měli bychom od 1.9.2010 začít výuku již v nových prostorách v Nerudově ulici u autobusového nádraží a samotné stěhování by se mělo uskutečnit na konci školního roku a během školních prázdnin. Tak zaprvé si polepšíme tím, že nebudeme muset platit nájemné, protože budeme sídlit v budově svého zřizovatele. V podstatě to je největší a nejpozitivnější zpráva, hlavně pro rodiče, neboť naše škola je povinna ze zákona vybírat úplatu za vzdělání. Tato úplata za vzdělání se používá na úhradu našich provozních nákladů, protože základní umělecké školy v Jihočeském kraji nedostávají ani korunu na svůj provoz. To znamená, z této úplaty za vzdělání se platí mimo jiné i nájemné. Tím pádem, když nebudeme platit nájemné, je tady dobrý předpoklad, že by se úplata za vzdělání neměla nijak zvyšovat. Naopak možná se dočkáme toho, ale to až jak čas ukáže, že bychom mohli začít poskytovat nějaké slevy a tak dále, ale to říkám až jak ukáže nový provoz budovy. To se týče finanční věci, čím bychom se měli polepšit. Dále bychom si hlavně měli polepšit, co se týče prostorových podmínek. Všechny čtyři obory dostanou důstojnější třídy pro svou výuku. Tak například taneční obor získá taneční sál, který bude jednou tak velký, než současně, který využívá zde. Bude moderně vybaven se všemi náležitostmi a také v podstatě všechna naše děvčata získají svoji šatnu na převlékání, včetně hygienického zázemí, které je nezbytné pro výuku vůbec tohoto oboru. V současné době šatnu děvčata nemají, řešíme to nouzově, převlékání ve třídách a tak dále, není to vůbec ideální. Co se týče výtvarného oboru, ten si také polepší,
neboť z jednoho ateliéru, který má k dispozici zde u nás ve Smetanově ulici, získá výtvarný obor třídy 2. A je to z toho důvodu, že výtvarný obor v základní umělecké škole má svoje specifika a velice se odlišuje například od zájmových útvarů DDM a kroužků v základních školách. A je to tím, že u nás ve výtvarném oboru se žáci věnují různým výtvarným technikám. Proto v nové škole bude jedna třída sloužit jako kreslírna, malírna. V budoucnu bychom tam také rádi zapojili počítače a začali pracovat s dětmi s grafickými programy. A druhá třída bude taková modelovna, kde se budou děti modelovat, dělat na hrdinském kruhu s keramikou a tak dále. V neposlední řadě k výtvarnému oboru patří také keramická péc, nebo pec na keramiku. A tato pec je opět v současné době v nevyhovujících podmínkách ve sborovně učitelů, protože vypalovací pec nesmí být ve třídě, kde jsou děti. Takže na tuto pec dostaneme novou speciální třídu. Co se týče hudebního oboru, tak čeká na nás a na žáky 14 tříd pro individuální nástrojovou výuku, takže každý nástroj bude mít svoji třídu, nebude to jako v současnosti, že se spousta nástrojů střídá v jedné třídě, během týdne se v jedné třídě také vystřídají 3 učitele a 3 různé nástroje. Kromě 14 tříd na individuální výuku budeme mít jednu třídu na hudební teorii, kde budeme vyučovat přípravnou hudební výchovu a hudební nauku. Tato třída bude vybavena interaktivní tabulí. Dále pak budeme mít koncertní sálek a orchestrální sál. Orchestrální sál budou využívat naše orchestry a budeme ho také využívat jako na koncerty. Jedna třída bude větší, ta bude pro literárně dramatický obor spolu s zpěvem. Budou tam mít také svoje specifika, nějaký stupínek, zrcadlovou stěnu a tak dále. A v neposlední řadě získáme lepší zázemí, co se týče provozního úseku a zázemí pro učitele, sborovna, kuchyňka a kanceláře. Učitelé, včetně mě, myslím, že ve 100% musíme být naprosto spokojeni a rádi, protože opravdu ve zdejších podmínkách už není možno vyučovat. Týká se to také hygienických norem a různých předpisů, co například ani veřejnost nebo rodiče neznají, a tímto se veškeré naše problémy vyřeší a budeme bez problémů vyučovat. Týká se to také nového rámcového vzdělávacího programu a posléze školní vzdělávací programu pro základní umělecké vzdělávání, kde je přesně vymezeno, jak mají vypadat třídy pro výuku jednotlivých oborů, co všechno tam musí být. Když jsme to pročítali, protože jsme v podstatě pilotní škola, takže máme už tyto dokumenty k dispozici, tak za současných podmínek bychom v podstatě asi 2 obory museli z tohoto důvodu, těchto podmínek, které bychom nesplňovali, prostorových a hygienických, uzavřít, což by byla veliká škoda, protože by se jednalo o taneční a výtvarný obor a v podstatě oba 2 obory navštěvuje dohromady přibližně 100 dětí, což je v podstatě čtvrtina našich žáků. Takže tímto se to opravdu vyřeší a musíme přistupovat k tomu i takto. Musí k tomu přistupovat tak i rodiče, kterým samozřejmě, pokud bydlí na sídlišti, tato pozice, co se týče základní školy Smetanova, byla bližší, protože to děti měly blíže do školy, ale opravdu tímto zase vyjdeme vstříc ostatním obyvatelům města Vimperk, zejména pak dojíždějícím, kterých máme možná třetinu ve škole, a ty to ocení, že v podstatě 2 minuty od autobusového nádraží bude škola. Takže si myslím, že celkově nelze tuto akci a toto stěhování hodnotit jinak než velice pozitivně. V únoru 2008 vznikl na popud ředitelky základní školy ve Svaté Máří divadelní spolek Popelky. V současné době čítá soubor 23 členů a má na svém kontě již 6 pohádek. O to, aby soubor fungoval, se starají Hana Crhová a Marcela Cinádrová, za obrovské podpory školy, obecního úřadu ve Svaté Máří a rodičů všech dětí z kroužku. V následující reportáži uvidíte sestřih z divadelního představení s názvem Pohádky z ovčí ohrádky.